Druhý komentář je vtipný. Tak to je jasný. Treba vám pomoct? Dobrý, dobrý. Pohodě. Už mi to asi spadlo, takže úplně dobrý. Ještě ne, šéfe, ještě ne. Už jo. Já musím otevřít v okno. To je pekelný, co ty ho pohled, ty vole. Sedí úplně vpaluje do dvě. To se nedá. Já těma se udusím těma vajíkama, to je úplně spalující ten jeho palec. Kdybyste někdy chtěli koučování v prokrastinaci, tak si někoho sežeňte, to může. On mě líže, ty vole. Vidím ty malý k***le. To mi dal jo, dobře, tak právě teďko mě zabil padající strom. A hrozně vás baví ty moje videa s elektrikou. Teď jsem koukal na Twitch. Nějak, jak on se jmenuje? Spatit. Katrifuk, nebo já nevím, jak se ten pán jmenuje. To bych... Katrifuk, vole jsem. Katrifuk, takže... Muzička přejmenováme kanál na Katrifuk. Jsem tady u Nelči a můžu... Ahoj Nelčo. Je mi v tom tričku trošičku vidět bříško, nevím, no možná, že trošičku tady nějaký bříško mám, ty vole, jako... asi jo, ty vole, to... nevím, no, to tričko mi trošku to bříško dělá, no, ty vole, jako... ale jako... asi si vezmu nějaký ty vole jako kalhotky, co mi to stáhnou, ty vole. Už jsem tě konečně nakreslil jako Simpsona. Takhle mě vážně vidíte, ty vole. Ty vole. To vychodit to koše, tatínku. Vychodit to koše. Ale jako, ty vole, jako zatím celkem dobrý, ne? Ta hra jakože igra... Ty vole, jen jsem to dořekl. Přičněte libovolné tlačítko. Třeba power? Tak to je nějaká klamavá reklama, vole. Jo, ano, ale to je jedno, ale všichni nám dělali něco. Nechám se tady furt někdo do soukromí, to je soukromá věc, opíči. Ty vole, někdo se... Představ si to, ty vole. Tak jsem se přihlásil do reality show a někdo se mi pral do bezvědomí. To bezvědomí, vole. OK, to už nespravím ničím, vole. Má Terka kluka. Nemám kluka. To, že píchám s tvým tátou, neznamená, že mi budeš říkat mami. A jak ti teda mám říkat? Máterka kluka. No normálně, Karel. Nemám. No nekecej. Bing bing bong bong bing bing bing. Bing bing bong bong. Čau krafe. Nejsem krafe. Já jsem sovinka, ty krafe kuj. Jako, ono je blbý, že oni natočili asi... jak záklo, ježišmarja, vole. Protože já mám teď takový ty malý bezdrátový, který jsem si koupila, protože ty zdrátový mi kouše kohout. ten svý je top, ty vole, prostě máš úplně pocit, jako kdyby tě chtěl pohltit Saruman, vole. Kohout. Podvádl tě někdo? A na tuhle otázku odpovím dokonce dva mý bývalí kluci mě podvedli. Spolu.
to na mě hned na prvním rande vylil juice, protože on se strašně rád směje svým vlastním vtipu. Tak je to. To na mě zapůsobilo. Ale vůbec nevím, jak se to jmenuje, ale počkej. Miminko kyčel prodej? Hej, opravdu mi Google vole našeptává miminko kyčel prodej? Halo? Ty vole. Může mi někdo říct, proč mám místo slunce texturu vole villagera? Ale vychází villager. Fakt pozrieš, dis jsou ti něco napísal. Ty jsi mi něco napísal na disu. No, Azune, a jako nevím, co ti na to odpovědět. Možná tak jako, jestli nemáš poškozený mozek nebo něco takového, protože na, ty vole, na disu jsi mi napsal, ahoj, budeš dnes streamovat, vole, takže jako vzhledem k tomu, že mi píšeš do chatu, ty vole, a vidíme se tady jako živě, tak odpověď je ano, vole, dneska streamuju. Když se jenom praštím třeba lžičkou do zubu, tak mi kus odpadne. A je to hnusný. A jestli jste si všimli v posledních videích té díry mezi zubama, tak to se mi stala, když jsem narazila zuby o chodník, když jsem dostala... Kámo, ale když narazíš... Já teda myslím, že... Já jako zuby nemám nějak moc nemocný, mám pár kasů a těch narazím zubama v ochodník, tak mi asi tak nějaký upadne, vole. Kámo, já si myslím, že mám nějaký nemocný zuby, tuto jsem narazil ksichtem v ochodníku a kousek zubu mi upad, ty vole, jak je to možný, ty vole. Gave that meathead your word and he took it? Is that surprising? It's called having a reputation. Se tam jeleni, pase je tam kofí, gajík v kamizolce.